Animax uvádí Horseland. Dnes v Horselandu. Podle Chloe je styl tak důležitý, že by za něj člověk měl i zemřít. Ale někdy je opravdu nebezpečný. Nic nevíš o obětech, které lidé přinášejí pro styl? Ne v těchto šatech, je to nebezpečné. Stylová jízda. Tiny, kam tak nedočkavě spěcháš? Lanýže, musím mít lanýže, cítím lanýže. Měla bych ty jiny varovat před tou bahnitou louží, do které každou chvíli spadne. Kde jsou ty lanýže? Tiny, pozor. Tiny, jsi v pořádku? Angoro, proč si Tiny neřekla o té louži? Mohla si ublížit. Není to moje vina, že Tiny byla zaslepená hladem. Víš, jak Tiny nesnáší, když je špinavá. Dobře, měla jsem tě varovat. Ale byla legrace to pozorovat. To je lepší. Kde jsou ty lanýže? Ahoj lidi, tak co? Ahoj Molly. Co je to s tebou? Podívej se na to tričko. Novinka, moc pěkné. Díky. Ušila jsem ho včera. Dala jsem do něj trochu víc pružného materiálu, takže se mohu při jízdě lépe hýbat. Je opravdu skvělé. Nevěděla jsem, že šiješ. Jo, šila jsem hodně ve škole. Je to takový koníček. Je, kdo to sem jede? Nikdo, koho známe. Zastavuji u domu. Pojďme se podívat. Takže tohle je Horseland. Pěkné. Velmi pěkné. Mohl by být lepší. Skoro. Ale ne úplně. To je lepší. Podívejme se teď. Něco tomu chybí. To je ono! Já jsem ta chybějící část skoro dokonalého Horselandu! Fajn, Smicmajte, pojďme roztančit tenhle svět koní! To je on! Kdo? Věděla jsem, že to nebudeš vědět. Proč se zabýváme takovou nekulturní bandou? Zoe, proč nás chceš urazit a prostě nám neřekneš, kdo je tenhle divný chlapík? Ten chlapík je ten nejlepší a nejkrásnější. Nejlepší módní designer. Na celé planetě. Smite. Dobrá. Ale co dělá tady? Smite jede za Bailiovými rodiči kvůli focení tady v Horselandu. Já asi omdlím. Slyšela jsi to? Má novou řadu oblečení na dresuru. Skutečně? Samozřejmě jsem ochoten za pronájem zaplatit. Na co asi Zoe a Chloe přijdou? Co se děje? Takhle nadšené nebyly už dlouho. Je to všechno kvůli tomu Smajtovi, s tou pošramocenou hřívou. Šepe, víš něco nového? Jo, poslouchal jsem u okna. Smite a Baileyho rodiče mluví o velkém focení. Hvězdou budu jistě já. Co? Já jsem hezké prase. Tak tedy poslouchejte. Smite hledá místo pro svoje příští fotografie. Bude fotit své nejnovější oblečení k drezuře pro BGQ. To je jeden slavný módní časopis pro ty, kdo se neorientují v módě. Takže pro vás, pro všechny. A kdo vybral Horseland pro to focení? Hele, on jde sem. Líbí se mi to. Je to tak, jaké je to slovo? Skutečné? Tak skutečné. Fabuloso, lidi, fabuloso. Hodný koník. Neví nic o koních. Co má co navrhovat oblečení pro drezuru? Pane Smicmajte, je podsta se s vámi setkat. Vidím, že máš mé Smajtovi skvělé naušnice z nejnovější kolekce. Pěkně ti sluší. Moc si jich cením. Já mám dva páry Smajte. Mohl byste nám objasnit koncept focení? Ta představa je jednoduchá. Geniální, ale jednoduchá. Je to postmoderní retro dívčí funkční follows forma zkoušející sociopoliticko-environmentální dopad. Sociopolitický environmentálně čeho? Čeho?
To je ono. To není ani věta. A má to vůbec co dělat s oblečením? Zvláště s jezdeckým oblečením. Musím vám to všechno polopaticky říkat, civilisti. Všechny jsem je pojmenoval. Smajtovo jezdecké triko, Smajtova jezdecká bunda, Smajtovy jezdecké kalhoty, Smajtova jezdecká helma, a to jsou jen základní kusy. Jsi génius, Smajte? Ano, já vím. Dobře, lidi, připravme to. Světlo není celý den. On chce, aby lidi v těch věcech jezdili? Copak Smajt neví, že oblečení pro drezůru má dějiny a tradici? Je navrhováno určitým způsobem po celá ta léta z určitého důvodu. Co si myslíte o té fotce pro BGQ? Vile, viděl jsi Smajtovo oblečení? Jestli se tomu dá tak říkat, je směšné. Naprosto nemožné. Zapomeň, jak směšně to oblečení vypadá, nebude možné v tom jezdit. Neboj se, nemyslíš, že si to skutečný jezdec koupí? Nebo jo? Módní návrhář jako Smajt nenavrhuje pro skutečný svět, Sáro. Jak s tím vůbec mohli Baileyho rodiče souhlasit? Asi to oblečení neviděli. Ale pro Horsland je to do budoucnosti dobrá publicita a rozhodně se hodí. Myslím, že máš určitě pravdu. Nakonec je to obyčejné oblečení. Jak to může uškodit? Jo, asi tak. Je něco, na co jsem zapomněl. Správně to půjde. Budeme vás potřebovat asi za půl hodiny. My přitom budeme spolupracovat? Smajt by chtěl, abyste pozovali taky. Budete na mých snímcích, v pozadí na svých koních a na sobě mé úžasné nejnovější stylové oblečení k drezůře. Budou se nám smát všichni jezdci, kteří nás v tom uvidí. Jak se pak budeme moci ještě někdy ukázat na nějaké seriózní soutěži? To oblečení vypadá těžkopádně. Neumím si představit v tom někam jít a už vůbec v tom jet. Naštěstí v tom vůbec nikde jezdit nemusíme. Will říkal, že v tom budeme jenom stát v pozadí, zatímco se bude fotit. To doufám, že hodně daleko. Hodně. Co pořád máte, holky? Co pak nevíte, jak fabulózo je tohle příležitost? Focení Smajtovy nejnovější řady je prostě podsta. Fabulózo podsta? Nic nevíte o obětech, které člověk musí módě přinášet. Hej, já něco o módě vím. Jo, Molly šije oblečení pro sebe a pro přátele. Pohodlné oblečení. Jo, to můžu potvrdit. Kéž by tyhle civilisti na té fotce nebyli. Jo, ani nejsou profesionálové. Jako my. Vy jste modelky, od kdy? No, mohli bychom, na rozdíl od vás. Podívej, tamhle je Bailey. Jdeme mu to říct, Chloe. Ahoj, Bailey. Ahoj, co je? Počkej, až to uslyšíš. Mně a Zoe se stala fabulózo věc. No a taky Horslandu. Obávám se, že asi taky budeme v záběru. Ale to je přece hrozně ponižující. Aspoň tam nemusíte dělat žádné kašpárky. Vám se to řekne. My jsme viděli Smajtovy nákresy. Naši jezdci budou vypadat jako parta klaunů. Ne, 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 ne! Tohle je nepřijatelné. To osvětlení je zastaralé. A já nemluvím o retro. Co se stalo s tím fabulozo osvětlením, o kterém jsme hovořili na schůzce? Není to fabulozo, lidi, není to fabulozo. Moje kniha Dějiny drezury mi připomněla. Oblečení na drezuru pochází z oblečení vojenského, které se datuje stovky let do minulosti. A pak se objevil Smajt. Nikdy jsem nepřemýšlela o navrhování oblečení pro drezuru, jinak by to nevypadalo takhle. Můžu k tomu něco říct? Myslela jsem, že budeme jen pozovat v jízdárně, ale Smajt chce, aby jezdci to oblečení skutečně měli na sobě. No tak, kdo by to koupil? Nemohlo by něco jako tohle vlastně být pro publicitu Horslandu špatné? Proč se to obávají říct nahlas? Myslím, že se bojí, že kdyby vyjádřili své pocity, způsobili by problémy. Tak mě to nudí. Možná, že problémy jsou tím, co potřebujeme. Smajt chce každého na zkušebním snímku. A to znamená, že i koně! Fabulozo, lidi, fabulozo. Teď pěkně nasedněte na svoje koníčky.
Fajn, kdo první? Já! Ty první, drahá. Opatrně, ať vám neupadne. Teď můžeš nasednout. Ale nemohu se hýbat. Nechci být kritická, Smajte, ale nemohu se otočit. Tvé nové oblečení je krásné, ale trochu těsné a velké. Je pěkné a to je důležité. Dejte ji na koně. Výborně, výborně, teď je zbytek stylu fabulous. Vypadáš skvěle, Zoe. Je prostě genius. Ty vypadáš také skvěle. Vy čtyři po mé levici jste strašně ticho. Co si myslíte o mém novém oblečení? Geniální. Skvělé kusy. Pěkné. Míš jsou fabusoso. Loso! Jsou fabuloso! Kde je moje kapučíno? Potřebuji kapučíno, prosím! Tak, hotovo. Především jsme asi měli říct pravdu, to oblečení je nemožné! Nemožné v tom sedět! Nemožné se v tom hýbat! Nemožné v tom dýchat! A nemožné v tom vidět! Tak jo, pojďme to vzít z té lepší stránky. Alespoň v tom nemusíme jezdit. Dobře, lidi, jste připraveni? Výborně. Přiveďte modely. O ne, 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 ne. Ta kompozice je úplně špatně. Pohněte se trochu doleva. Ne, na mou levou stranu. Nic, nic, nic. Stop! To je moc! Zase zpátky! Doleva! Doleva! Dobrý, dobrý, držte. No tak lidi, což pak nejde zařídit, aby se koně tvářili šťastně? Kapučíno. Otřít. Košťata. Myslím, že už to bude. Jo, drž palce. Fabulos, lidi. Poezie na kopytech. Teď je připravme ty noty překážky. Je čas na skok, přátelé. Co? V tomhle oblečení ne, je to moc nebezpečné. To tedy ne, to nedovolím. Ale jak bys mohl těm mladým lidem upřít takovou fabulozo příležitost? Jeden z nich by se klidně mohl dostat na titulní stranu BGQ. Nemusíš se rozčilovat, Ville. Já a Chloe chceme skočit. Jen chceme vědět, jak vysoko. Zavolám Baileyho rodičům. Nikdo se nehýbejte, dokud se nevrátím. Jasný? Nechápu to, Šepe. Proč nikdo z nich nemluví o něčem tak důležitém? Mnoho lidí se bojí říkat věci nahlas, aby neupadli v nemilost, nebo aby se nespletli, a tak jsou raději ticho. Ale to není žádná legrace, to kazí všechnu dramatičnost, musíš mít konflikt, víš? Dobře, kdo bude skákat jako první? Musíme něco říct a musíme to říct hned. Měli jsme to říct už dávno. Nemůžu nechat Chloe a Zoe tohle udělat, zastavím je. Nemůžu se hýbat. Skáčeš první? Tak to ne. Tohle byl tvůj nápad. Dobře, vy dvě. Vidím, že potřebujete pořádnou motivaci. Co třeba, která první skočí, ta bude na první stránce. Jdu na to. Máme vítěze. Dobře. Chloe, ne. Nemůžeš se v tom oblečení ani hýbat, natož skákat. Pojďme na to, drahá. Chili, to je ono, naše velká šance. Neboj se, budeme slavní. Teď. Ne! Nechci to vidět. Ale ne. Chloe. Nehýbej se. Jsi v pořádku? Co
Co se stalo? Spadla si. Jsi zraněná? Nemohu se hnout. Ne, protože jsem zraněná. Kvůli tomu hroznému oblečení. Na titulní stranu zapomeň, zlato. Ale musím říct, že ta vycpávka mě zachránila před zraněním. No, neseďte tam. Pomozte mi z těch nemožných hadrů. Rádi bychom, ale nemůžeme se dostat z koní bez cizí pomoci. Mluvil jsem s Baileyho rodiči. Fotit se nebude. Ale to nemůžou. Říkali, že kdyby věděli, jak nebezpečné to focení bude, nikdy by s tím na tomhle ranči nesouhlasili. A říkali, že když se někdo zraní kvůli panu Smith Smiteovi, pak je pan Smite zodpovědný za škodu. Já jsem tak rád, že jsi řekla, že nejsi zraněná. Mohl bych to dostat písemně? Leda ve snu. Narazila jsem si palec, víš? Podepíšeš mi to? Bailey, tví rodiče chtěli vědět, proč nikdo neřekl nic nahlas. Docela mi kvůli tomu vynadali. Nedivím se jim. Měl jsem něco říct. To my všichni, Ville. Nejenom ty. Molly má pravdu. Omlouvám se, Ville. Myslím, že to chce hodně odvahy říct někdy něco nahlas. Všichni jsme k tomu měli něco říct. Mám pravdu, holky? Přesně tak, Almo. Mohla jsem se zranit. To je pohroma. Časopis BGQ. Dnes očekáváme fotky. Jsem zrujnován. Zrujnován. A tak jsem se snažil. A proboha. Smajte, poslyš. Vím, jak ti můžeme my a Horsland pomoci. Dítě drahé, a jak? Co můžeme udělat? Dej si kapučíno. Sejdeme se v šatně. A vy? Za mnou. Nůžky. Ty mašle musí pryč. Nebezpečné. Mohli by se na něco přichytit a stáhnout jezdce z koně. Na to jsem nemyslel. Jehlo. Nit. Jsi dobrá. Všichni připraveni? Tak jdeme na to. Doufám, že Molly ví, co dělá. Jistě, že ví, čili Molly je nejlepší. Jí můžeš věřit. Já jí věřím, Kalypso. Já jí věřím, Kalypso. No, já ne. Koukněte na to, lidi. Vypadají dobře. No, Smajte, co myslíš? Fabuloso, Molly. Napíšu o tobě do BGQ. Wow. Tak fajn, lidi, pojďme na to. Máme tady něco na focení. Nerada to říkám, ale zvládla jsi to, Molly. Dobrá práce. Díky, Chloe. Abych byla upřímná, to Smajtovo oblečení nebylo moc praktické, ale to tvé je. A víš ty co? Stále si myslím, že naše staromódní oblečení na drezuru je nejlepší. Víš, co mi to připomíná? Co, Almo? Tu pohádku císařovi nové šaty. Jak to? Nebyli jsme zrovna tak špatní jako ti lidé, kteří se báli císaři říct, že jedem městem bez šatů. Máš pravdu, ale my jsme měli aspoň ty věci od Smajta. To bylo dobré, Bailey. Myslíte si, že jste vtipní? Jasně. Má koťátkovská konzerva je suchá, můj tuňák je moc rybí a podívejte se na ten starý límeček, stydím se tak vyjít ven. A nikdo se už nezlobí. Nemám ráda, když jsou všichni šťastní. Angoro, nech toho. Ano, prosím. O čem vy dva mluvíte? Jen mluvím nahlas. Není to to, co bychom měli dělat? To není říkání věcí nahlas, Angoro, to je stěžování. V tom je rozdíl, víš? Ne, to nevím. Co prosím je tenhle takzvaný rozdíl? Podívej, stěžování si... Či fňukání? Není to též jako mluvení nahlas a říkání pravdy. Například ve chvíli, kdy víš, že je něco nesprávné či nebezpečné, moc dobře víš, o čem to mluvím.
Angoro, pozor! V českém znění Helena Dittertová, Eva Spoustová, Petra Tišnovská, Helena Brabcová, Nikola Votočková, Bohdan Tůma, Zbyšek Horák, Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Petr Novák, zvuk Martin Hořejší, produkce Simona Probstová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Animax ve studiu ProTime vyrobila CABO SRO 2007. Animax uvádí Horsland. Dnes v Horslandu. Jedeme do Francie. Úžasný výlet do Francie. Kde jen může být? Něco se muselo stát. Přinese hrozný zážitek, když je Sára uvězněna v jeskyni. Sára v zahraničí. Problém při setkání s někým novým je ten, že to někdy není tak jednoduché. Zdá se, že by to měla být ta nejjednodušší věc na světě, že? Ale... No, když je nám něco neznámého, je přirozené být ostražitý. Člověk se musí rozhodnout, zda je ta nová věc nebezpečná... nebo ne. Co je to tam? Jáááá, to je můj ocas. Co je to, Šepe? Co je to tam? Nevím, Týny. Neviděl jsem to pořádně. Ať je to cokoliv, nevěří nám to. Tam venku je divoké zvíře. Strašné drama, to prostě miluju. Pojďme všechny varovat. Protože to nejsme jen my, zvířata, komu dělá problémy seznámit se s někým novým. Myslíš, že je to konečně tady? Je jen jeden způsob, jak to zjistit. Hie! Myslím, že je lepší vědět, než nevědět. Že, holka? No tak, Kalypso! Jedeme, Button! Tak, kdo se podívá? Už jdu. Účet, leták, leták, účet. Tady to je. Zahraniční zásilka. No tak, Sáro, jedeme nebo ne? Nevím, jak ti to mám říct, ale... Přátelé, jedeme do Francie! Nevěřím tomu, to je tak úžasné. A vezmeme si i své koně! Je to globální výstava dobré vůle a my budeme na ní, Button! Jo, bude spousta legrace. Tedy aspoň doufám. Doufáš? Máma se na to těší stejně tak jako já. Má už týdny zabaleno pro případ, že pojedeme. Jo, Sáro, jedeme do Francie, abychom byli s jezdci a koňmi z celého světa. A ty doufáš, že bude legrace? Když jsem o tom řekla svému tátovi, byl opravdu nadšený. Má přátele se šéfem společnosti v Indii. A? Co má Indie společného s Francií? No, dcera toho chlapíka je jezdecká šampionka. Jmenuje se Simbala. A taky jede na výlet do Francie. A? Táta chce, abych tam s ní strávila nějaký čas. Sáro, pořád čekáme, až nám řekneš, v čem je problém. No, co když tu holku nebudu mít ráda? A co když ona nebude mít ráda mě? Halo, Sáro, ty si rozumíš s každým. Všichni tě mají rádi. Jo,
Jasně, ale já nevím nic o Indii. Jak se v její přítomnosti mám chovat? O čem budeme mluvit? Nebudeme mít nic společného. Vůbec se toho neboj, Sáro. Určitě si to užiješ. My všichni si to užijeme, jak by ne. Juhu, jedeme do Francie. Jasně. Zajímá mě, jací ti koně budou. Budou to Francouzi. A Španělé a Arabové a Argentinci budou z úplně celého světa. Jo, a to je nějak jiné, víš? Já vím, ale očekávám, že budou jako všichni ostatní. Budou tam přátelští koně, nesmělí, náladoví. Počkáme a uvidíme. A mně čekání a takové objevování moc nejde. Slyšela jsi to? Slyšel jsi to, Šepe? To, co tam venku bylo, je zpátky. Uklidni se, Týmy. Asi to není nic, čeho bychom se měli bát. Ale rozhodně to, co si znervozňuje Šepa. Co je to? Pangoro, zpomal. No, je to tu. Velký den, Šepe. Tady nahoře je krásně, že? Jo. Vsadím se, že Francie bude ještě krásnější. Bienvenue, Amerikán, oui? Pojďte dál, usaďte se. Zbytek dne budete mít pro sebe. Výstava začíná zítra odpoledne. Ráno požádáme pro všechny naše jezdce výlet po našich úžasných jaskyních. Myslíte, že by mi někdo mohl pomoct? Oh. Skoro jsme zapomněli kufry. Kde jsem nechala hlavu? Ahoj, nazdar, odkud jste? Z Keni. Kenia? Vy tam máte žirafy a lvy, že jo? Já osobně ne. Jsi v pohodě, Sáro? Jo, jistě, proč by ne? Zdáš se nějak nervózní. Ne, jsem v pohodě. Scarlett jede, zatím se měj. Někdo tu není ve své kůži. Ahoj, holka. Ráda tě zas vidím. Ne, prosím, jdu tam. Ranaku, to jsem já, Ranaku, víš? Už žádné létání. No tak, buď hodný, Ranaku. O, draha, to udělala Ranak? No, tak trochu, ale já jsem napozla. No, nazdar. Ty jsi zhrála v bahně, Sáro? Sára? Ty jsi ta Sára? Jo. Ty jsi... Co se to udělala? Cymbala. Hej, Cymbalo, vrať se! Ach, to nebyl dobrý začátek přátelství. Raději půjdu za ní. Dohoníme tě později. Uvidíme se. Holky mají za sebou drsný začátek. Až můj tatínek uslyší, že jsem tu Američanku schodila do bahna, on mě... Oho! Počkej, Cymbalo! Cymbalo, počkej! Zkusíme to znovu a pak se projedeme. Jak se máš? Já jsem Sára. Já Cymbala. Namastej. Nama... co? Znamená to, je mi ctí. Namastej. Díky. Namastej. Já...
Díky. A co se děje, Cymbala? Je s bahnem řada na mě. Myslím, že jsme našli nějakou podzemní řeku. Doufejme, že to tady bude fungovat. Nic. A ty? Ne, ale můžeme to použít jako světlo. Haló? Pomoc! Slyší nás někdo? Je tam někdo? Pomoc! Slyší nás někdo? Je tam někdo? Když můj tatínek řekl, že tu strávím nějaký čas s tebou, neměla jsem tušení, že zrovna takhle. Já taky ne, ale i tak bych se odtud ráda dostala. Opatrně, Sáro. Nikdo neví, že jsem pryč. A co ty? Řekla jsem sponzorovi, že budu odpoledne s Ranakem. Proč je to směšné? Oh, podívej. Všichni se hrozně moc snažíme dostat ven a protáhnout si nohy, ale ty nás nevidíš, že? Mikaelina rodina chová koně v Patagonii, v Argentíně. Vždycky jsem tam chtěla jet. Ahoj, Button. Kalypso, vsadím se, že jste připraveni na výjížďku, že? Neboj se, Scarlett. Jsem si jistá, že na tebe Sára nezapomněla. Zajímalo by mě, kam šla. Asi si šla na chvíli odpočinout. Nemůžu uvěřit, že tu Sára není. Něco se muselo stát. Cymbala vždy po letu přijde a přinese mi kostky cukru. Je tam někdo! Slyšíš nás? Jsme tady dole! Řekněte něco! Někdo tam je. Nejsou náhodou krávy svaté tam, odkud jsi? Ano. Skutečně žvíkají a potulují se v zahradách lidí? Ne všude, ale jo, stává se to. Zajímalo by mě, jestli se můžu zeptat, co je to? Ty víš... Co, Sáro? Tam na čele, tady. To se jmenuje Bindi. Kreslíme to sem na naší čakru, centrum duchovní energie. Chrání nás to před zlem. Neuchránilo nás to před pádem sem. Možná, že to nebylo nic zlého. Vánek, tady? To je divné. To znamená, že ty tmavé díry kolem nás někam vedou. Možná někam dál. Už mi nezbývá moc baterky. Co ty? Taky už moc nemám. Musíme najít cestu ven. Jestliže se pustíme těmihle tunely, můžeme se navždy ztratit. Ale jestli zůstaneme tady, kdo nám pomůže? Co uděláme? Možná je tu něco, co by nám mohlo trochu pomoct. Hele, máš hlad? O, ne, díky. Nemám ráda nezdravé jídlo, myslím. Je to hruška a jablko. Ty mrkve jsou z karletiny. Vezmu si tu hrušku. Díky. Omlouvám se. Myslela jsem, že vy Američané jíte jen nezdravé jídlo. Někdy ano, ale ne vždy. Já mám ráda čerstvou zeleninu a ovoce, jako Scarlett. A dentální niť. Nemůžu vystát, když mám něco mezi zuby. To nejsi sama. Víš, kolik dětí v našem věku má rádo to hedvábí? Možná měli tátové pravdu. Budeme přítelkyně. Možná jo. Hej, víš co?
Mohli bychom se dát dohromady. Jako Hansel a Gretel. Jako co? To je pohádka. Ty děti za sebou házely drobečky. Jo, ano, četla jsem to. Nechávají za sebou drobečky, aby našli cestu z lesa. Přesně tak. Jestli ten tunel nikam nevede, alespoň najdeme cestu zpátky. Přesně tak. Je tu zima, že ano? Jo, vsadím se, že v Horslandu jsou všichni v teple a v suchu. Horsland? To je místo, kde nechávám svého koně. Je to stáj na venkově, blízko hor. To zní moc hezky. Taky je. To cítit jako něco nebezpečného. Jak je cítit nebezpečí přesně? Nevím, ale ne jako tohle. Symbalo, dívej se. Symbalo, jsi v pořádku? Symbalo. Symbalo, jsi v pořádku? Symbalo. Tady jsem. Jak se teď dostaneme zpátky nahoru? Jsme tady ztraceni. A já se tak bojím, Oranaka. Jo, a já o Scarlet. Ranak se chová drsně a drze, ale to je jen přetvářka, je to jemný kůň. Symbalo. Podívej. Co to tady je? Jeskyní malby. Musí být prehistorické. Podívej, koně. Jsou úžasní. A jen pomysli na to, že je namalovali před takovou dobou lidé, kteří milovali koně tak jako my. Hele, Symbalo, podívej se tamhle. Lidé o téhle jeskyni vědí. Tady je cesta ven. Pojďme. Víš, Almo, tohle není sáře podobné. Už teď měla vzít Scarlet na výjížďku. Kde může být? Ranak je vždy nevrlý po letu, ale myslím, že to dělá jen proto, že chce cukr. Ranaku, stýskalo se ti. Hej, holka. Sáro, co se s tebou stalo? Znáš tu jeskyni, do které se máme zítra jít podívat? Prostě jsme do ní šli. Nešťastnou náhodou. Tohle je moje kamarádka, Symbala. Ahoj. Ráda tě potkávám. Hodně jsme o tobě slyšeli. Takže tohle je Scarlet? Je tak krásná. Mohla by dostat cukr. Jistě, i když většinou jí mrkev. Myslím, že by chtěli jít běhat. Taky myslím. Musím se jít nejdříve převléknout. Za chvíli jsem tu. Já taky. Můžeme pár minut počkat, že, Scarlet? Co je ta věc? Ta věc na... Jmenuje se to Bindi, Molly. Chrání to před zlem. Správně. Bindi u nás má dlouhé dějiny. Pro někoho to je duchovní záležitost, pro jiného móda. Dají se sehnat na internetu. Omlouvám se za své chování. Nemám rád létání. To je v pohodě, já také nelétám ráda.
Příště mysli na to, kam jedeš, ne na to, jak tam jedeš. Dobře, budu. Díky, Scarlett. Zdá se, že budou dobrými přáteli. Jako my. Přesně jako my. Ta věc je zpátky. O ne! Jen veliké špinavé štěně. Jmenuje se Tandra. Will našel jeho majitele podle známky. Nech toho, prosím, to lechtá. Tandro, ke mně! To určitě musí být majitel Tandry. A ty jsi myslela, že to je nebezpečné divoké zvíře? Nebezpečné ne, divoké ano. Ale roztomilé. To on je. Nakonec to nebylo nic, čeho bychom se měli bát, že jo? Myslím, že jsme ho posoudili trochu unáhleně. Měli jsme mít všechna fakta, než jsme se rozhodli k závěru. Pro jednou s tebou souhlasím. V českém znění Helena Dittrtová, Eva Spoustová, Petra Tišnovská, Helena Brabcová, Nikola Votočková, Bohdan Tůma, Zbyšek Horák, Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Petr Novák, zvuk Martin Hořejší, produkce Simona Probstová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Animax ve studiu ProTime vyrobila CABO SRO 2007. Animax uvádí Horsland. Dnes v Horslandu. Alma je odbornice na volnou disciplínu. Pokud změní styl, riskuje ztrátu nejdůležitější soutěže sezóny. Výměna místa. O, to jsi ty. Jdi pryč. Angoro, máme o tebe starosti. Už spíš celý den. Nemyslíš, že bys měla vstát a něco dělat? Ne. Takže ty se budeš celý den jen válet a nic nedělat? Můj mozek celou dobu pracuje. Pokouším se vymyslet lepší past na myši. Já myslela, že ty jsi ta past. Ty, ne, to není ten smysl. Já jsem kočka, která je sama o sobě upřímná. Ale co když se nechováš tak, jak si lidé myslí, že bys měla? No a? Takže je v pořádku, že já se neválím v bahně, jak lidé očekávají? To je to, co tě dělá tebou. A šepovo zvídavé a otravné chování je to, co ho dělá šepem. Ale prosím tě, já nejsem otravný. No tak, Týny, pojďme si zaběhat kolem domu, až padneme únavou. Pojďme, no tak. Šepe, vlastně jsi trochu otravný. Běhání zní jako dobrá zábava, ale mé vnitřní prasátko chce šlofíka. No, to je pravda. Tenhle stín je bezva. Jaha! Alma je naše šance, jak porazit Stanhopskou akademii. Žádný problém. Nikdo to nezaběhne tak dobře jako Alma. Pokud moc nezdivočí a neschodí příliš mnoho překážek. No, bylo to jen jednou. Dvakrát. Neboj, Button, zvládneme to. Rychleji, pojď. Musíš jí to říct. Nesklání se. Je to její styl. Její tatínek jí tak naučil jezdit v době, kdy byla malá. Jen musíme doufat, že v té soutěži nevynechá příliš mnoho skoků. Teď byla rychlá. To bylo dokonalé, lidi. Je fajn se na to dívat.
Ale musí to být nápor takhle jet. Nic mě nebaví tak jako jízda. Možná kromě jízdy. Jednoho dne možná budeme číst o svém vítězství v dějinách Horslandu. Čemu se vy, honáci, tak hlasitě smějete? Jo, neschodila náhodou naše hvězdná jeskyně asi tak 3 překážky. Talia Bentley bych nikdy tolik neminula. Kdyby tu Talia byla, třásla by se v kolenou. Nemyslím si. Ta v těch brýlích, to je Talia. Sledovala tě tu asi hodinu. A já nevidím žádný třes. Tak to je ta super Talia Bentley. Právě jsem viděla její hlavního jezdce. Ta holka jede, jako kdyby byla naprosto mimo. Očividně nikdy neměla žádný správný trénink. Žádný trénink? Já jsem mimo? Já ti ukážu, kdo je mimo. Jo, jako třeba teď. Kdo ty vůbec jsi? Jsem šampionka. Na rozdíl od tebe, já nejezdím jak divoká, šampion to má pod kontrolou. Jak mám jezdit, mě učil můj tatínek a on ví o ježdění všechno potřebné. Jo, vážně? No, můj tatínek byl v olympijském týmu. Mí trenéři vyhráli celkem 5 šampionátů Spojených států. Takže co přesně dělá tvůj tatínek? Je ředitelem tady v Horslandu. Tak to jo. Nevšímej si těch řečí, Almo. Ale ona má pravdu, z koho si dělám legraci. Nikdy nebudu šampionem s mým způsobem jízdy. Můj tatínek nebyl nikdy olympijský jezdec. No a? Tvůj tatínek z tebe udělal nejlepšího instinktivního jezdce, jakého znám. Mně na tom záleží. S instinktem jsem už došla tam, kam to šlo. Přišel čas, abych změnila způsob, jakým jezdím a kontroluji své emoce. Nebo zůstane jediné místo, kde budu moci vyhrát. Tady a proti vám, přátelé. To bylo trochu drze. Trochu? Ty děláš francouzské copánky? Jo, udělám Pepr a sobě stejný účes, že budeme roztomilé. Ale já a Chili jsme chtěli mít francouzské copánky. No, to je smůla, protože my už na tom pracujeme. Musíš to změnit. No, nenávidím tě. Já tebe víc. A já tebe nejvíc. Tak jo, zmiz z okruhu mých přátel. Okruhu? Nemáš žádný okruh přátel. Máš společenské místo a to jsem já. Nikdo jiný tě nemá rád. To se změní, když nebudu s tebou. A kde přesně chceš najít někoho, kdo s tebou bude vůbec hovořit? Ahoj, holky. Ahoj, baby. A Sáro? Ahoj, Zoe. Co se děje? Ale nic. Kromě toho, že má sestra je tvrdohlavá, sobecká a naprosto nesnesitelná. Tak byste si neměli všímat té drzé holky a měli byste se stýkat se mnou. Vím, vím. Nikdy jste si nemysleli, že byste měli takové štěstí, ale je to tak. Víš, co je ještě lepší? Vy dva můžete trávit čas se mnou, já vám dokonce pomůžu s vaší prací. Ne tolik jako já. Dobře, jo. Můžete tohle vylít. Rádi! A kde ho chceš uložit? Co třeba na kompost? Vzpomínáš? To místo, kam dáváš koňskou mrvu. Aha, jasně. Kompost, kam jinam? Koňská mrva! Fuj! Dobře, Almo. Jestli pak můžeš oželet ještě 2 vteřiny času? Molly, dělala jsem si legraci. Talia měla pravdu. Jestli chci být šampionem, musím se začít kontrolovat. Mé vítězství nesmí záležet jen na rychlosti. Od teď na to půjdu krok za krokem. Pomalu a zlehka. Žádné emoce, žádné chyby. Proč ti vůbec tak záleží na tom, co ta ledová královna Talia říká? Měla ty nejlepší trenéry, které může mít. Ty jsi měla nejlepšího trenéra. Trénoval tě tvůj táta. Ale její táta byl olympijským šampionem a to jednoho dne budu i já. I kdybych měla změnit způsob, jakým jezdím. Jinak budu celý svůj život velké soutěže prohrávat. Teď, jestli mě omluvíš, nepotřebuji, abys mi asistovala. Můžeš se dívat, ale poznámky si nech pro sebe, prosím. To je toho, zvládla si jeden skok. Když nechceš, abych ti pomohla, najdi si nějakou jinou kamarádku. Jdu odsud. Fajn, jdi. Ahoj, Molly. Máš něco, co potřebuješ vyhodit na kompost? Ne, zatím ne. Tak mohu být s tebou? Já a Zoe spolu už nepromluvíme a já si musím najít kamaráda dřív než ona. Dokonce ti pomůžu s prací, prosím. Dobře, dobře.
Přestaň žebrat, je to ponižující. Myslím, že ještě bude mnohem hůř, než bude moci začít být líp. Oh, dobře. Etiketa pro jezdce. Týny, dnes je ve vzduchu něco divného. Ahoj, Almo, co děláš? Čtu si Zoe. Máš problém? Ale žádný problém. Jen mě napadlo, že bych s tebou mohla kamarádit. Kamarádit? Mohu ti pomoci s přípravou na soutěž. No, jistě. Budu ráda, když mi pomůžeš. Opravdu? Takže fajn. Kde začneme? Četla jsem o tom, jak důležitá je správná etiketa pro vybraného jezdce. Myslím, že to je něco právě pro tebe, Zoe. To jo, miluji etiketu. To je divné, Chloe se nabídla k práci. No, viděl jsem, jak se Alma a Molly pohádali. A Alma pak odjela se Zoe. Zoe a Chloe jsou přátelské a ještě hůř dělají domácí práce? Kde to šílenství skončí? Nevím. Ale myslím, že se schyluje k velké bitvě. A já chci sedadlo v první řadě. Teda, to je ráno. Ze všech těch divných věcí mám hlad. Máš hlad ze vstávání. Ale byl to docela těžký den. Molly, tam je Alma. Možná se dáte dohromady. Tak, když přijmeš jakoukoliv odměnu, musíš se vždy usmívat. A... Zapomeň poděkovat drobným lidem. Drobní lidé? To řekla Zoe. Ne, Alma. Almo, jdeme na oběd. Chceš jít s námi? Myslím, že něco mám. Zoe, jak vypadá plán? Cvičení vizualizace vítězství. Následuje masáž pokožky, 3 běhy, pak se podíváme na video z minulého ročníku soutěže. Pojď, Zoe. Už jsem viděla všechno. Asi ještě ne. Dobře, jsem připravena k práci. Vlastně teď jdeme na oběd. Super, ten svůj si nesu sebou. A ty chceš jíst s námi, Chloe? Ráda bych. Fajn, je čas vizualizace. Nádech. Tak. Teď si sama sebe představ na startu. Máš na sobě krásné hnědé jezdecké kalhoty se sněhově bílým tričkem. Zoe, chceme přece vizualizovat jízdu, ne mé oblečení. Jo, jasně, ale prostě si představme, že vypadáš skvěle. Začínám dostávat křeč do nohou. Překonej to, Almo. Všichni vrcholoví atleti si nejdřív vizualizují svůj úspěch. Já sama si vždy vizualizuji nakupování předtím, než se do nákupního centra vypravím. Vždy koupím to, co chci, plus je to jako nakupovat dvakrát. Dobře, dobře. Můžeme se ale trochu rychleji hnout dopředu. Jo, dobře. Zavři oči. Ty a Bat letíte rychleji než kdy jindy. To ale není to, jak zítra pojedu. Ne? Ne, pojedu jako Thalia. Pomalu, čistě a budu se kontrolovat. Ale víš, že to není tvůj styl, že? Zoe, smyslem tohohle všeho je, že měním svůj styl. Aha, jasně. Můj starý styl to nevyhraje. Dobře, když říkáš. Proč ne? Tak já to také změním. Podívej, mám dokonce mozol. Zoe, to je list. A máš pravdu. Víš co, Zoe? Jsi v pohodě. Díky, že mi pomáháš. Jistě. Možná zítra po soutěži bychom spolu mohli podniknout jiné věci. Jo. Jestliže vyhraju první cenu, mohli bychom si jít něco koupit. A já ti ukážu, jak Button udělat na hřivě copánky. Jo, Button se to bude líbit. Tak zpátky k vizualizaci té soutěže. Pomalu jedeš k prvnímu skoku. Všichni víme, jak důležité je, abychom zítra zaběhli dobře. Jediný způsob, jakým vyhrajeme, je, že každý z vás podá nejlepší výkon. Moje dobrá kamarádka Alma nás povede k největšímu vítězství v dějinách Horselandu. Prosím, moje dobrá kamarádka Molly a já si povedeme stejně, díky. Pamatujte, všichni jsme tým.
Almo, ty budeš mít první nástup. Myslím, že můžete porazit jejich hlavního jezdce, Talii. Jede čistě, ale je tak opatrná, že jede pomalu. Když se to podaří, můžete ji překonat. To je ta stará Alma, o které hovoříš. Ta nová Alma porazí Talii v její vlastní hře. Odjedu to tak čistě, jak jste mě ještě nikdy neviděli. Almo, to myslíš vážně, že teď změníš svůj styl? Naprosto bez chyby. Jistě. Ale Almo, to snad ne. Jsi skvělý přirozený jezdec. Už ne. Odteď je nepřirozený jezdec. Tak to zní ale fakt slibně. Fajn, tak se do toho prostě dáme. Almo, začínáš. Dobře, Button. Pod kontrolou. Rozvážnost a sebekontrola. Almo, co pak to není jasné? Ty nejsi pro tenhle typ jízdy. Před soutěží má ještě dvě další vizualizace a další masáž pokožky. Jsem si jistý, že to vše vyřeší. Promiňte, ale všichni si prostě budete muset na můj nový styl zvyknout. Kdokoliv to nepřenese přes srdce, no, nepotřebuji ho. No jo, lidé se mění. Jestliže se Alma skutečně změní, pak si možná potřebujeme zvyknout a podpořit ji. To jsou řeči. Ta nová Alma je mnohem zajímavější než ta stará. Chodíme spolu dokonce nakupovat. Kamže to chodíte, vy honáci? Honáci? To bylo dobré, Chloe. Řeknu ti, nemohu uvěřit těm věcem, které jsme dělali. Jako vyhánění prasat, vylévání kyblíků mrvy, trávení času s nimi? Ano, Alma je ta jediná s nějakou nadějí, když se teď snaží změnit. Díky bohu má teď Alma nás. Můžete si jí představit, jak je s vámi po zbytek života? No tak, Chloe, pojďme odsud. Takže Alma je teď jedna z nich? Button, zítra musíme vyhrát. Ale jestliže to, co dělám, je správné, proč to tak necítím? Teda, tahle Stanhopská akademie je pěkná, že? Jo, a podívej, tamhle je Talia. Má nádherného koně. Mají dobrý tým. Když hovoříme o týmu. Dobře, ještě jednou. P-O-C-T-O-J. Ti pěkní neodvratně uspějí ve všem. Ahoj, Talie, ráda tě vidím. Aha, to je ta dívka od Krav. Porazila si dnes už nějaké překážky? Ty! Almo, řekni Talii, jak se změnila. Změnila? No, nikdo tě nemůže kritizovat za snahu o změnu. Ale no tak, celý její styl, včetně způsobu, jakým jede, už není jako ti ostatní v Horstlandu. Už je jednou z nás. No, vítej v klubu. Ty jsi byla tím, kdo mi pomohl uvědomit si, že musím změnit svůj styl jízdy, nebo nikdy nebudu šampionem. Takže jestli tě dnes porazím, musím vinit jen sama sebe. No, neboj se toho. S tím koněm a způsobem, jakým jsi byla trénována, nebo přesněji nebyla trénována, není šance, že bys mě porazila. Ale dobré je vidět, že jsi na správné cestě a ne jako zbytek té chátry z Horstlandu. Ta chátra? Jsou mý přátelé. Almo, nádech, výdech. Vycházíš z role? Rychle, zavři oči a představ si sebe sama. Představ si tohle. Ta stará Alma je zpátky a pojede mnohem rychleji, než jela kdykoliv předtím. Dnes porazím Talii. A nebude to proto, že bych byla jako jedna z vás. A mimochodem, Talio, podívala jsem se na tvého tátu na internetu. Byl v olympijském týmu náhradníkem. Nikdy nezávodil a nic nevyhrál. Tak je to. Alespoň tam jel. Co vůbec dělal tvůj otec? Dobře mě vycvičil. Jsi příliš divoká na to, abys mě mohla porazit. Udusíš se, slyšíš? Udusíš se!
Vy, přátelé, jste byli vždy mými kamarády a vždy jimi budete. Dnes to pojedu rychleji a nedbaleji než kdykoliv předtím. Ano, přátelé? Promiňte mi. Omlouvám se, že jsem se chovala nemožně. Omluva není třeba. Jsme jen rádi, že jsi zpátky. Jo, ještě jeden oběd s Chloe a málem jsem s ní musel nakupovat. Hej, soutěž za chvíli začne. Musíme se seřadit na ploše. Almo, zůstali jste jen ty a Thalia. Jestli ji porazíš, vyhráli jsme. Není problém, Ville. Dám do toho všechno, čeho jsem schopná. A nyní ze Stanhopeské akademie číslo 15 Thalia Bentley. Thalia je dobrá, vychována k dokonalosti. Stanhope teď vede. Almo, i když schodíš překážku, můžeš ji pořád porazit, jestli budeš dost rychlá. Jen prostě jeď jako vždycky. Button a já můžeme. Hej, Almo! Udělej tátovi radost. Naším posledním jezdcem je jezdec z Horselandu. Číslo 22, Alma Rodriguez. Jen na té trati lítají. Jeď, Almo! A individuální cenu získává jezdec číslo 22, Alma Rodriguez z Horselandu. Tak jo, skutečná Alma je zpátky. A je skutečným šampionem. Za Horseland! Výborně, Almo! No, a je to za námi. Teď, když jsou zas všichni sami sebou, je to skutečně nudné. Jo, ale musíš být tím, kým jsi. Všichni vždycky říkají, že prasata jsou ráda od bahna, a tak jsem posedlá tím, co mi chybělo. A když se nikdo nedíval, rochněla jsem se v bahně. Opravdu? Co se stalo? Rozbila jsem mraveniště a všechno mě svědilo. To je to, proč budu vždycky svá. Ať se děje cokoliv. Normálně bych řekla, že je to tak dobře, Týny, ale ve tvém případě si nejsem jistá. Ankoro, dokud budeš sama sebou jako kočka, Horseland nebude nikdy nudný. Zatím se mějte a pamatujte, když si nejste jisti, buďte věrní sami sobě. V českém znění Helena Dittertová, Eva Spoustová, Petra Tišnovská, Helena Brabcová, Nikola Votočková, Bohdan Tůma, Zbyšek Horák, Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Petr Novák, zvuk Martin Hořejší, produkce Simona Probstová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Animax ve studiu ProTime vyrobila Cabo SRO 2007. Animax uvádí Horseland. Neuvěříš tomu, co jsem slyšela? Dnes v Horselandu. Nemá právo zacházet s lidmi tak, jak to dělá. Ošklivé drby hrozí, že rozbíjí přátelství. Ty jsi tak, kdo začal. A ničí všechno cenné v Horselandu. Proč tu mám zůstávat? Pomluvy. Podívej, píšou tu, že tenhle chlapík potkal Shandy na jejím narozeninovém večírku a teď ta sestra a tenhle chlapík spolu chodí. No tohle! Myslíš, že je to pravda, Zoe? Pochybuji, Chloe. Je něco v tomhle časopise skutečně pravda? Jo. A vůbec, jak by jedna sestra mohla být tak krutá k té druhé? Nerozumím tomu, Šepe. Proč to čtou, když to není pravda? To je těžké vysvětlit, Týny. Lidé tomu říkají drby. Co to jsou drby, Šepe?
To je ošklivá věc, Týny. Je to říkání věcí za něčími zády. Ale proč by to někdo dělal? To nevím. Jediné, co vím, je, že to může být dost ošklivé. Především, když si to ty, o kom jsou ty drby roznášeny. Dobré, dobré, dobré. Držte to v pohybu. Musíte to držet přesně. Jo, výborně. Myslím, že máte šanci na tu cenu. Dobré. Výborně. To je bezvá. Můžu pomoct, Bailey? Jasně, to by bylo moc fajn, Molly. Co si to zpíváš? To je jedna nová písnička. Jmenuje se Líbíš se mi víc, než tě miluji. To je Sarah Mellon, CDčka v purpuru. Tobě se líbí? Jo, trochu. Četla jsem o ní v jednom z těch Zoeyných časopisů. Píšou tam zajímavé drby. Sarah není moc příjemná osoba. Je strašně sobecká a myslí si, že může dělat cokoliv. Ty tomu věříš? Říkám jen, co jsem četla. Neuvěříš tomu, co jsem slyšela. Molly totálně láme hůl nad Sarou. Ne, jsou to kámošky. Říkala, že Sara má obrovské ego a myslí si, že může cokoliv. Kdo to řekl? Molly. To ne. Jestli mi nevěříš, zeptej se jí sama. Zeptám. A víš co? Nech si to pro sebe. Říkám ti, že Sara myslí pořád jenom na sebe. Slyšíte? Je tvrdohlavý poník. Zachází s lidmi, jako kdyby byla lepší než oni. Počkej, Molly, to jsou jen drby. Ale já vím. Jdu odtud. Tohle není správné. Sáro, to jsi ty? Jo, já. Co je? Au, mám třísku v noze. Bolí mě to celý den. Pomůžeš mi do domu, jo? Jistě, Almo. Tady, opři se. Řekla jsi to? Řekla co? Nic, no tak. Proč jsi jí to neřekla? Almo, nikam nejdu, dokud mi to neřekneš. Dobře, ale nebude se ti to líbit. Molly tě zrovna pomlouvala. Ale no tak. Já jsem jí taky slyšela. Nazvala tě nafrněným poníkem. Co? To je nesmysl. Zeptám se jí sama. Kde je? V šatně. Nezajímá mě, co píšou časopisy. Hezky zpívá. I kdyby byla Sara bídnou lidskou bytostí, jen proto, že má peníze, nemá právo s lidmi zacházet tak, jak to dělá. Tak co, už nám věříš? Nedává to žádný smysl. Proč by Molly o mě říkala takové věci? Kalypso, co je s tebou? Nic tam není. Uvidíme se zítra, Bailey. Dám Kalypso do její stáje. Ahoj, Molly. A drž se dál od Zoeyných časopisů. Dobře. Teď můžeš. Ať ti to řekne do obličeje. Stále tomu nemůžu věřit. Hej, co je s vámi všemi? To chceme slyšet od tebe. O čem to mluvíte? Ty jsi tak, kdo potřebuje některé věci vysvětlit, ne my. Já nemám ponětí, o čem to mluvíte. Jo, jasně. Sáro, prosím, co se tady děje? Jestli se mnou máš problém, řekni mi to na rovinu, přímo do očí. O čem to mluvíš, Sáro? Nikdy jsem o tobě nic neřekla. Nechceš to popřít, že ne? No promiň, Zoe. Molly, nikdy jsem si ze všech lidí
Nemyslela, že jsi pokrytec. Pokrytec? Mám tu auto. Podívejte, nevím, jak jste na tohle přišli, ale jestli mi to nechcete vysvětlit, pak teda... Dobře, není to můj problém. Molly, neobtěžuj se, dostala šanci. Jo, přesně tak. Vím, co uděláme. Budeme s ní mít tichou domácnost. Říkám ti, mluvila o nějaké zpěvačce jménem Sára, ne o naší Sáře. Tvrdíš, že Zoe lhala? Zoe nelhala. Špatně to pochopila. Sára mě překvapila. Obvykle na takové hlouposti nenaletí. A teď se podívej, celá ta nepěkná věc se jen zhoršuje. Chudák Molly, nemá nejmenší tušení, o čem tohle všechno je. Jestli spolu nezačnou rychle mluvit, nezlepší se to. Naprostá tichá domácnost, za žádných okolností ani slovo. Tady jde. Nazdárek. Tak mám v Horslandu ještě alespoň jednoho kamaráda. Button, co je s tebou? Co je? Proč jsou na mě tak oškliví? Díky bohu mám ještě tebe, holka. To je dobrý, holka. Nech je jít první. Tohle je hrozné, Šepe. Prostě hrozné. To je to, co se děje, když spolu lidé přestanou mluvit. Molly, ale ty se mnou mluvíš? Nemuselo by to tak být. Co je? Nemám ponětí, proč mi to děláte. Mluvte se mnou. Ty jsi tak dost začal. Myslím, že víš, jak to skončit. Začala co? Skončit co? Nemám nejmenší tušení, o čem to mluvíš. Sáro! Co se děje? Všichni jsme tě slyšeli, Molly. Víš, co jsi řekla? No tak, Sáro, dokud nepřizná, co udělala, nemá smysl s ní mluvit. Jedem zpátky domů. No tak, Sáro. Jo. Tohle se jen horší a horší. Co je, Pepper? Počkat, všichni zastavte. Co se pro boha děje? Před dvěma týdny jste byli bezvadný tým připravený k vítězství. Kam se ten tým poděl? Fajn. Bailey, co to děláš? Právě jsme začali. Dáme si přestávku. Zkusíme to později. Byla to její chyba. Narazila do mě a do Pepper. Co se to s vámi se všemi děje? Mě se neptej. Včera byli všichni v pohodě, dnes jsem nikdo. Možná s nimi můžeš promluvit ty a zjistit, co se to děje. Proč se to nejdřív nepokusíš vyřešit? Jestli mě potřebuješ, jasně, zkusím to. Nevím, Bailey. Pokus se, jste dobří přátelé. Oni se nechovají jako přátelé. Vyřešíš to. Mám toho dost, Kalypso.
Chtějí mi dělat tichou domácnost? Já jim ukážu tichou domácnost. Mívala jsem nejlepší přátelé v Horslandu. Zajímalo by mě, kde jsou. Protože to jediné, co zůstalo, je parta pomlouvačných dětí. A já nemám zájem být v partě s takovými lidmi. Víte co? Právě jsem dostala chuť na kokos s obrovským kopcem šlehačky. Dá si někdo? Tedy kromě ní. A koho by to vůbec zajímalo? Už nemám v Horslandu žádné přátele. A jestli nemám přátele, proč tu mám zůstávat? Omlouvám se, Kalypso. Budeme prostě muset najít novou stáj. Já vím, holka. Taky se mi to nelíbí. Měla bych se začít balit. Kde je Molly? Ona odešla. Co? Chci jí zpět. Myslím, že se nechce vrátit. No tak, nevím, co se s vámi všemi děje, ale jestli chcete tu cenu, rychleji přiveďte zpátky. Kdo se chce trochu projet a promluvit si o tom? To zní dobře. Myslím, že já jsem pro. Jo, pěkná projížďka. Myslím, že si vezmu bundu. Dobrý nápad. Molly skoro dokončila vyklízení své skřínky. A co s tím můžeme dělat? Mám nápad. Tady je plán. To jsou oni, mý ex nejlepší přátelé. Jen pár dalších věcí a bude to. Co to děláš? Kalypso, no tak co je? Kalypso! Dobře, mám to. Poslední projížďka Horslandem, jo? Ale nepůjdeme blízko k těm ostatním, jasný? No tak, holka, jdeme. Kalypso, co je? Máš v kopytě kámen nebo co? Ne, žádný nevidím. Bolí to, co, holka? No tak, půjdeme zase zpátky. Hele, ty jsi v pořádku. Co je to s tebou? No tak, holka, není to tak daleko. Ale ne. Stalo se něco s Kalypso? Jsme v pohodě. Nemusíš se obávat. No tak, Sáro, jedeme. Já nemohu tě nechat samotnou. No,
Jsme přátelé, že? Kdysi jo. Nevím, jak teď. Mně už se to také nelíbí. Ty nejsi ta, kdo snáší tu tichou domácnost. No, já teď s tebou mluvím. Dobře, tak mi řekni, co se to tady pro boha děje. Zoují, tě slyšela, jak říkáš, že mám velké ego. To jsem nikdy neřekla. Alma jí nevěřila a tak šla, aby tě viděla a slyšela, jak říkáš, že jsem nafrněný poník. Nikdy. Pak jsem tě slyšela, jak o mě říkáš, že jsem bídná osoba. Počkej, bylo to, když jsem mluvila s Bailey v té šatně? Já tomu nemohu uvěřit. Já taky ne, Molly. Řekla jsem něco jako, že Sára má hodně peněz a že s lidmi špatně zachází, že? Jo, řekla jsem to. Přesně ale, tak. Ale proč? Já takové věci o tobě neříkám. Ale já je nikdy neřekla o tobě. Ale Molly, právě jsi řekla... Řekla jsem ty věci o zpěvačce. Zpěvačce jménem Sára Mellon. Mluvila jsem o ní, ne o tobě. Ale Molly... Nevím, co na to říct. Měla jsem... Měla jsi se mnou mluvit, Sáro. Já vím. Tak se omlouvám se. Můžeš mi odpustit, Molly? Jo, můžu, Sáro. Ale už nikdy nedopustíme, aby se tohle stalo. Nikdy, Molly. Přesvědčil sestru, aby se vrátila k Šandy? Řečičky. Zoe, podívej. Všichni dlužíme Molly skutečně, ale skutečně velkou omluvu. Co? Zoe, jak to? Molly to neřekla, ačkoliv to řekla. Ale já jsem ji slyšela. Všichni ji slyšeli. Slyšeli jsme ji, jak mluví o někom jiném. O jiné Sáře. A Molly nás skoro opustila. Skoro opustila Horsland. Kvůli tomu všemu. Molly. Tak se omlouvám. Myslím, že je to naše vina. No, technicky je to tvoje vina. Jo, pravda. Já jsem tak do tu pomluvu rozšířil. My všichni jsme vinní, Zoe. Měli jsme si to s Molly vyříkat. Ne za jejími zády. A jen se to zhoršovalo. Proč jsme to nechali zajít tak daleko? Musíme obrátit list. Už nikdy nedopustíme, aby se to stalo znovu. Nikdy. Nikdy. Nikdy jindy. Já jsem pro. To, co jsem udělala, bylo odporné. Můžeš mi to odpustit, Molly? Mohu, Zoe. Hej! Tak budeme trénovat, nebo co? Jo, myslím, že jsme připraveni. Vidět, jak hrozní jsme bez tebe byli. Poučilo vás to. Přesně tak, Týny. Koš je to nejlepší místo pro takové věci. V českém znění Helena Dittertová, Eva Spoustová, Petra Tišnovská, Helena Brabcová, Nikola Votočková, Bohdan Tůma, Zbyšek Horák, Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Petr Novák, zvuk Martin Hořejší, produkce Simona Probstová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Animax ve studiu Protime vyrobila CABO SRO 2007.